takže jako první si vezmu paletku od Zoevy, tady tuhle tu barevnou a něco pěkného si naneseme na oči. Takže já zvolím tady tuhle tu nějakou tmavou modrou a jelikož potřebuju štětěček, který prostě perfektně padne na oko, tenhle bude super. Takže takhle v té modrý, jo. Tak a pořádně to rozblendíme. Prostě takhle. A aby tam teda nebyly ostrý hrany, to je důležitý. Nějak takhle. To samý na druhém oku. Takže takhle. Jak by to mělo správně vypadat. Tak. Teďka potřebujeme do vnitřního koutku tmavý stín, protože to bude působit prostě hrozně dobře. A takhle, semka, patří takhle tmavší stín. Tak takhle. Fakt si s tím děti záležet, no, to vypadá teda dobře. Pak si vezmu linky v peru od L'Oréal, protože jsou prostě nejlepší. Prostě s nima dělá taková krásná křivá linka, kterou prostě potřebujeme. A já si teda takhle dělám tak a potřebujeme teda takhle uděláme jako jo? Prostě aby bylo vidět, on nám to zvýrazní krásně oko. Si takhle ten ocásek pořádně. A trošku i na spodní linku. Tak. A já si teda vezmu ještě tušku od Essence. A co nejvíc, co nejníž prostě pod tu spodní linku, aby to prostě působilo prostě hrozně dobře. Nějak takhle. No a tím druhým koncem teda jako rozjasníme pod obočím. I nad obočím, protože to tak patří. Zrovně by se to tak mělo dělat. Nějak takhle. Tak, teďka se vrhneme na obočí. Použiju tady tu moji prostě nejoblíbenější tušku na obočí od Miss Sporty. A teďka je prostě v módě takový ostrý obočí, takže tak. Takhle pořádně to vykreslíme. Se teďka prostě nosí takhle ostrý obočí a hodně dlouhý a co nejvíc do středu. Nějak takhle. Tak takhle by to nějak mělo správně vypadat. Ještě tady to trochu prodloužíme, protože ať to máme pořádně, protože to bude vypadat aspoň preciznějíc. Tak. A teďka je na řadě bronzer. No a my potřebujeme nějaké jako ostré kontury, takže já si tady dibnu do takový tmavě šedý a takhle to udělám. Ty kontury, vidíte, krásně se nám zvýraznily lícní kosti. Tak, takhle to bude správně vypadat. Teďka tvářenku. A je potřeba něco výrazného, aby nás to prostě jako oživilo. Takže já si vezmu zase tady ten můj štěteček. A tady ty barvy prostě budu sušit úplně každému, ty jsou úplně super. No a
kterým teda takhle jako namočím a teďka si nosí jo, prostě takhle kulatý tvářičky, jo, zase letí Marfuša, prostě nejlepší, jo, takhle. Prostě co je nejlepší. Tak, to jsem i na druhé straně. Teď se to nosí takhle i roztíhá se to takhle po čele. Pro přirozenější vlastně barvičku, že jo. Teď karty. Vlastně ještě nemám řasenku, takže řasenka. Nějakou tlustou hodně potřebujeme, tak a takhle až semka. Co nejvíc, aby ono to udělá takový efekt jako velký hřas. Sem jí dole. Tak. Druhý oko. No, čím víc k obočí, tím líp prostě. Tak. Takhle to nějak má vypadat. A teďka řasenku, vrtěnku, já vybral tady tuhletu a prostě uděláme si takový plný rty. On to dodá na objemu. Víte, krásně to zvětšilo rty, přirozeně, pěkně, stejně nepotřebujeme žádný botox. Tak a je to se co nejvíc to dát na zuby. Že to působí tak jako profesionálně, pěkně. Jo? Takže tohle je teda celý líčení. Já myslím, že se hodí do školy. I na ples bych ho vzala. A tak prostě já myslím, že to je prostě na všechny příležitosti. Takže já doufám, že jste se dneska pobavili u dnešního videa. Doufám, že jste mě nebrali vážně, že jste si nemysleli, že jsem se úplně zbláznila, že tohle to prostě na sebe jako napadla. Takže štartěka na zubech, já doufám, že už z toho dostanu. Takže prostě tohle byla tagovka nebo výzva, já nevím teďka, co to přesně je. Prostě jmenuje se to nějak vypadají co nejhůř, takže já myslím, že se mi to povedlo a jako hůř už to, ježišmarja, už asi vypadat nemůžu. Vypadám jak... No vypadám hrozně. Podívejte, jaký mám krásný zase, to, jo? Takhle prostě tohle. To je prostě líčení jako profesionál. Já jsem dělala jsem fakt jako snažila jsem se udělat vážný obličej, abych teda jako působila jako vážně, seriózně. Takže... Teď se můžu konečně zazvat, protože já jsem se celou dobu nehla spát, když jsem si... dělala ty to obočí, tak jako jsem jako... V duchu jsem se velmi smála a valila po zemi. Ježíši Kristi, doufám, že to z toho dostanu. Ty kasa. Vypadám jak africký domovník. Z kmene hulula hula. Ne. No prostě děsný, já doufám, že to teda smiju. Ty tváři, je ty tváře, no, tak ty budu nosit pořád, ty jsou super. Ty se mi moc líbí. I ty kontury. Taky dobrý, ne? Myslíte? Pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru. Prostě vlastně nikde nezdílejte tohleto. Ach jo, bože, ale vypadá úplně děsně, takže jako... Tohle prostě má být taková jako... sranda, jo, tohle video. A budu ráda, že ho třeba natočíte taky. Pošlete mi video odpověď, já se ráda kouknu, zasměju se taky. Ať se nesmějete jenom vy mě. Takže... Tadá, tohle je teda celý líčení. Krása, prostě. Tak jo, mějte se krásně, těším se u dalšího videa. Teďka nemůžu působit vůbec vážně. Ahoj!